Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu rybízu, respektive nerybízu, tedy neznovu zrození, kde se budeme bavit o sériích, které u nás v rámci Rebirthu, znovu zrození hrdinu DC, nevyšly. Nastě, řekni mi, o čem si budeme povídat dneska. Dneska to bude Superman, což je vlastně velká škoda, že nevyšel. Mm-hmm. Když vyšel Batman a další nejznámější hrdina na české scéně nevyšel. Takže dá se říct, že si budeme povídat o znovu zrození, nebo patří k Rebirthu, ale v českých luzích a hájích se ho nedočkáme nejspíš. Možná časem. Každopádně já vám ještě vysvětlím, proč tu dneska sedím já a Nastě. My dneska zkusíme trošičku jiný formát, takzvaného Clueless nepláštěnkáře. Já jakožto nečtenář pláštěnek se budu Nancy ptát, aby mi vysvětlila, o čem to je, co je na tom zajímavého a proč bych si to měl přečíst a proč by to třeba mělo být v Čechách. Nastě, začneme od začátku. Superman. Máme nějaký status quo, který znají lidi, kteří běžně komiksy se Supermanem nečtou. Takže Clark Kent je Superman, Kal-El, manželka Lois Lane, dělá v Daily Planet reportéra. To je věc, kterou bym já. Jak je to v tomhle komiksu? A je to úplně jinak, protože vlastně se navazuje na ty Supermany, co vycházely předtím, The New 52, kde víme, že Superman zemřel. A tenhle nový Superman je ještě před Flashpointem. Mm-hmm. A vlastně víme, že on celou dobu zůstával tam a jakoby ve světě hrdinu The New 52 a sledoval jejich životy, jenom moc nezasahoval. Jakoby neměl ani ten kostým, měl svůj černý kostým, vždycky zůstával někde na farmě se svojí rodinou, má manželku Lois, to ano, nepracuje v Daily Planet a mají syna Jonathana. Mm-hmm. A vlastně nejsou ani Kentovi, jsou Whiteovi. A je tam tohle v tom komiksu nějakým způsobem vysvětlený, proč to tak je? V tomhle prvním, jakoby, kdyby si divák nebo čtenář otevřel první číslo, tak není, protože hnedka jsme na nějaké farmě úplně daleko od světa, kde vidíme, že rodina Whiteových vychovává syna. A víme, že je to Superman, víme, že on už pohřbil toho předešlého Supermana. A více to založený na tom nevysvětlit, proč on je tady, ale celkově celý příběh Rebirthu je víc založen na tom synovi. Jasně. Takže když se plynule, když přejdeme k tomu příběhu bez nějakých větších spoilerů, o co tam vůbec jde? Co může od tohohle komiksu člověk čekat? Právě spíš toho Supermana, který ho známe ještě před Flashpointem. Mm-hmm. Více známý právě tady ten jako skautík, Smallville, všechno roztomilý a zachraňujeme všechny s nadějí a tak dále. Což The New 52 tak trošičku nebyl. Mm-hmm. On byl více lidský, mladší a tak. A je to hodně takový rodinný komiks, dá se říct. Více se díváme jako i na Johna, jeho syna, jak vlastně nakládá s těma novýma silama, protože on je ještě, to víme ze začátku, to není spoiler, on ještě jakoby nedostal všechny síly, třeba ještě neumí létat a tak. A je tam úplně strašně milý vidět, že ho vychovávají jako spíš jako člověka, víc územně, prostě nedělají z něj superhrdinu. A je to víc rodinný příběh, než jenom jako superhrdina. Jasně, a on je teda budoucí Superboy, nebo? On bude Superboy, ano. OK. A když se podíváme teda na tu druhou část každého komiksu, to je kresba, tak jak to vypadá tady, jak se to povedlo? Moc hezky. Mm-hmm. Nevím, jestli to dělají schválně, ale kreslí je více jakoby animovaně a jsou víc roztomilí. Právě si myslím, že to je tím, jak je to ten rodinný komiks a Jonathana schválně kreslí, jemu má být nějakých 10 let a jeho kreslí moc roztomilé, takže takový ty velký oči, malý ještě zoubky a tak. A není to žádná jako hnusná kresba jako Romita Junior. A není to žádná jako zvláštní, je to takový ten statický, dá se říct, jako DC generický styl. Prostě já jsem si udělal taky malý research, protože teďka mi vlastně se cvaklo, že ten kreativní tým, který na tom pracoval, Peter J. Tomasi a Patrick Gleason, tak ty vlastně v New 52 psali Batmana a Robina a toho jakože Batmana Bruce s Damianem. No. Takže tam ta jakoby funkce té rodiny, to asi který už se objeví v tomhle komiksu taky. Pravda. Protože vlastně
s postupem času, tak nějak myslím v boku 3, už právě se John seznámí s Damienem. Aha. A jejich rodiče, jejich otcové se snaží ty kluky nějak spřátelštit a donutit je jakoby spolupracovat. Nebo ne donutit, ale vybudovávají nové přátelství jako novou generaci superhrdinů. No a já se teda zeptám na takovýto palčí téma toho i v Čechách Rebirthu, protože tady je to prezentovaný jako vhodný vstup pro nové čtenáře. Jak bys tohle hodnotila v případě Supermana, kterýho se tady zatím jsme se nedočkali, nakladatelé si nechávají otevřený zadní vrátka. Jak bys tohle hodnotila, jako jestli jo, noví čtenáři, ne, noví čtenáři? Já si myslím, že pro nové čtenáře je to největší zmatek zrovna ten Superman. Mm-hmm. Protože právě první stránka je, jak jeden Superman pohřbívá druhého Supermana, což vlastně bez toho, aniž by lidé věděli, co se stalo předtím. A nebo jestli divák, teda čtenář vůbec nemá ponětí o multiverzech, tak to může být hodně zmatující. Ale po pár sešitovkách, jestli si prostě, nebo po pár stránkách, jestli si řeknete, že mě nezajímá, co se stalo předtím, a tohle je příběh Supermana s tím, že vím, že odkud pochází, jak se dostal na tuhle planetu a že už má vlastně manželku Lois a syna, tak potom už ten příběh jako nevyžaduje nejspíš, aby čtenář věděl, co se stalo. Ještě se tam pomáhá tomu nějak to pochopit třeba ten takový ten one shot, co vyšel u nás, ten to bylo, že znovu zrozený takový ten... Ne, já se obávám, že ten one shot ještě nepomohl vůbec ničemu. No, že tam právě jsou nějaký taky ty jako jednotlivý vysvětlivky ke všemu, tak jestli tam to krev se pomůže. Snažila na zadní straně, ale nemyslím si, že to nějak dobře vysvětluje, co přesně se stalo víc, protože tam se vysvětluje, že Superman zemřel. Vůbec se neříká, jak to, že celou dobu na té samé planetě žil další Superman. OK, tak na závěr mám tři rychlé otázky. Jak bys hodnotila, jestli bys šla, nebo jestli už jsi šla do dalšího dílu, a jestli si myslíš, že by tohle mělo vycházet u nás? Tak budu odzadu, rozhodně by to mělo vycházet, je to Superman přece jenom. A ten příběh není běžný příběh, který vycházel jakoby Supermaní předtím, jako od jeho originu až do jeho smrti, dá se říct. Jsme právě, jakoby vidíme tu rodinu. Ten důraz na rodinu se mi velmi právě líbí. Mm-hmm. Je to úplně jiný pohled na Supermana, který je teďka otec. A co bylo ještě, jo, jestli budu pokračovat čítat? Jestli budeš pokračovat. Rozhodně, určitě jo. A není to jenom tím, že bych byla velkou faninkou Supermana. Prostě se mi hodně líbí ten příběh a hodně chytil. A hodnocení od 1 do 5 hvězdiček? 4,8. Tak to je velmi přísný. Každopádně tohle byl naše neznovu zrození v novém kabátu. Dejte nám vědět, co na tenhle ten formát říkáte, jestli se vám líbí víc nebo míň. A my se na vás budeme těšit příště a nezapomeňte dávat like, zvoneček, subscribe a tak dále. Tak se mějte. Ahoj.